Dneska se mrkneme na to, jak líp hledat na Google. Hledáme tam všichni, hledáme tam každý den, hledáme tam často a spoustu věcí. Ale málo kdo z nás to dělá efektivně. Už jsem dokonce viděl případ, kdy lidi klikli do adresního řádku, naťukali google.com nebo google.cz a semhle naťukali nějaký vyhledávací dotaz. Což je úplně jako boží, ale ti z vás, kdo hledáte trošku efektivněji, tak pravděpodobně víte a opravili byste mě anebo toho dotyčného, tu dotyčnou, že se dá vyhledávat správně i z toho adresního řádku. Takže když naťukám vyhledávací dotaz sem nahoru a dám Enter, tak mi vyskočí výsledky. Není to skvělé, je to skvělé. Takže pokud jste to do dneška dělali jinak, neobtěžujte se tím, že zadáváte do Google, ale rovnou zadejte vyhledávací dotaz do adresního řádku. Zvládnete to zkombinovat ještě třeba s Command T nebo Ctrl T pro vytvoření nové záložky. Tak, to je první věc. Druhá věc, když hledáte videokurs, shodou okolností na prvním místě můj kurz o tom, jak vytvořit skvělý videokurs, tak jste vlastně říkáte Google, hele, hledej něco, co obsahuje videokurs, nebo videokurzy, nebo videokurzech, nebo videokurzů, nebo další věci. Hele, neříkáte mu konkrétně, co vlastně chcete, nehledě na to, že vám Google samozřejmě nabídne jako bambilion různých výsledků vyhledávání a vy se jimi prokousáváte postupně po jednotlivých stránkách a žere to strašně moc času. To, co doporučuji se naučit, je pár takových jako vychytávek, já vám dneska nabídnu tak 5-6, který vám to vyhledávání trošičku zpřesní. A sice budete díl psát ten vyhledávací dotaz, ale ty výsledky budou relevantnější, bude jich méně, ale za to z nich vytěžíte mnohem více. Pojďme rovnou do toho. První tip, který mám, když máte videokurs, nebo respektive když hledáte nějaké třeba slovní spojení, tak když hledáte videokurs Seduo, tak říkáte Google, hele, já hledám Seduo a hledám videokurs, zkus mi nabídnout na prvních místech ty výsledky, které jsou relevantní tady k těm dvěma pojmům, případně k nějakým jejich modifikacím. Jo, neříkáte mu, že hledáte videokurs Seduo jako slovní spojení. Uvedu to na jiným příkladu, kdybych tady dal svý jméno příjmení, tak vlastně říkáte Google, hele, hledej Daniela Gamrota, nebo vlastně na těch dalších stránkách už by tady potom nebyli jenom Gamroti jako já, ale byli by tady Gamroti, znám třeba Mateuše Gamrota, což je MMA zápasník, jo, a podobně. To znamená, bylo by tady to vidíte třeba, jo, Mateuš, tyjo, no, hele, nejsem to já, bojový umění mám rád, ale tak daleko jsem se nedostal, aby se v kontextu bojových umění psalo i o mně, nebo o mně, no to je jedno, prostě abych se dostal do titulků v rámci bojových umění, ale kdybyste hledali právě tady tohoto slovní spojení, tak doporučuji naučit se tady tohle, to znamená dáte tu věc do uvozovek, jakmile dáte Daniela Gamrota do uvozovek, tak vám vyskočí vlastně výsledky, které jsou relevantní přesně tady tomuhletomu spojení. To znamená, už tady žádného Mateuše prostě nenajdete a najdete pouze informace, který souvisí tady s tím jménem a přesně se změním tady tohoto jména. Jo, co se hodí třeba, když hledáte nějaký přesný název knížky, nezajímá vás různý jako obměny nebo hledáte autora nějakého a podobně, tohle se může hodit. Stejně tak, vy jste schopný vlastně krom toho, že hledáte tady tuhletu přesnou frázi, přidat další nějakou vychytávku. To může být třeba to, že tady dáte or a dáme si ještě jiný jméno a to může být třeba Daniel Landa. Tak a mám tady Daniela Landu, jak to, že mi tady vyskočil jako první. Proč tady má svůj náhled? Proč tady nejsem já? No dobře, tak to nevadí, ale máme tady Daniela Landu or Daniela Gamrota, takže vidíte, že to našlo jednak moji stránku na prvním místě, haha, a Daniela Landu samozřejmě to indexuje trošku jako více asi, nebo respektive je tady více výsledků hledání, ale každopádně jsem tady, můj LinkedIn je tady na 4. místě s koronou na 5. nebo který to je místo, což není úplně špatný výsledek. Tak, to, co to vlastně dělá teďka, je, že to hledá jedno to konkrétní slovní spojení, to znamená Daniel Gamrot nebo Daniel Landa, zase to konkrétní slovní spojení. Tohle to dokážete krásně kombinovat, třeba i tak, že já tady dám závorky, a dám tady end a školení. Jo? V tuhletu chvíli já hledám informace,
kde je slovo školení a zároveň je tam buď Daniel Landa nebo Daniel Gamrot, tak se podíváme, jak to dopadne. Tohoto nemám otestovaný, tak doufám, že to nedopadne špatně. A vidíte, že jsem zvítězil úplně, no to je jedno, prostě jsem zvítězil, protože to našlo víceméně jenom mě minimálně na té první stránce, kterou mám právě teď zobrazenou. To znamená, vy dokážete ty dotazy taky takhle krásně kombinovat. Hledáte buď toho autora a zároveň jeho školení. Jo, nebo můžete zase školení, nebo možná dáme Danovi šanci, přednáška a dáte zase Enter. Dobrý, tak asi přednáším více. No, každopádně. Hele, hrozně jednoduchá věc, jak si trošku jako zpřesnit to, co vlastně hledáte formou jednoho jediného příkazu. Dá se to potom třeba ještě upgradeovat, a to tak, že třeba dám tady minus školení, což znamená, že hledám Daniela Gamrota nebo Daniela Landu a zároveň nechci, aby tam bylo slovo školení. Takže na to ťuknem a vypadá to, že Dan vyrovnal. Takže Dan je dobrý, školení asi nepořádá tolik jako já, takže myslím si, že ten jeho výsledek, že ten výsledek, který vidíte, asi není úplně překvapující. To byly první nějaké 3 vychytávky, které můžete používat. Jednak nějaký spojky or and, druhá uvozovky pro přesné znění a minus pro vyloučení slova z toho vyhledávání. Takže dáte minus školení, minus prezentace, minus přednášky. Hledá to všechno, kromě webů, který obsahují tady tyhle 3 klíčové slova. A jdeme do druhé části. Pak ještě se dá pracovat s dalšími různými variantami tady tohoto hledání. První třeba, když dáte site, dvojtečka a název nějaké webové stránky nebo adresu nějaké webové stránky, tak vy vlastně hledáte pouze na té webové stránce. Takže já bych vydal site, dvojtečka, svůj web. Vítejte u mého self-promo videa, ale vlastně ono to je self-promo, tak to si budem. A dáte videokurs, tak vám vyskočí na mém webu, nebo respektive odkazy na můj web, kde všude mám slovo videokurs. A vidíte, že to hledá pouze na mých internetových stránkách. Takže Daniel Gamrot, Daniel Gamrot, Daniel Gamrot, Daniel Gamrot, Daniel Gamrot, Daniel Gamrot a tak dále. To znamená, hledáte pouze na té konkrétní webové stránce. Kdybych dal třeba plácnu melville.cz a dal bych videokurs, tak mi to tady najde nějaké 2 odkazy, kde jsou skvěle udělané videokurzy. Jo, nevím, jestli to jde vidět, když tak tady. A na té první by pravděpodobně taky byla nějaká zmínka o videokurzu. Ale kdybych tady dal třeba krátí jako umělec do uvozovek, tak mi to najde určitě knížku na stránkách Jan Melville Publishing, pouze na těch stránkách Jan Melville Publishing, která obsahuje tady přesně tuhletu slovní frázi. Kdybych tady dal krátí jako umělci, takový malý opáčko, tak mi to pravděpodobně řekne, jo, už to vidím, že nebyly nalezeny žádné výsledky, ale mohlo by mě zajímat výsledek, který je bez uvozovek. To znamená, že to, co vlastně kráť, nebo jo, to znáte, prostě pamatujete to z té první části určitě, takže mi Google říká, hele, nemám pro tebe nic, ale kdyby tě to zajímalo, mám tady věci, které bys čistě teoreticky mohl hledat, kdybys nepoužil ty uvozovky. To, co jsem chtěl vlastně sdělit, nebo to, co bylo to poselství, site, dvojtečka, webová stránka, idnes třeba .cz a zkusíme, jestli tam jsem já, někde na idnesu. Lidé v práci promrhají 1 den v měsíci, firmy přicházejí, říká Gamrot. Tyjo, na to si nepamatuju. Ale dobře, možná jsem to někdy řekl. OK. Hele, jdeme dál. Pojďme si otevřít další záložku a poslední věc, nebo předposlední věc, kterou bych chtěl ukázat a která mi dobře funguje, je file type. Když zadáte file type, dáte PDF a do uvozovek třeba dáte Daniel Gamrot, tak vám vyskočí všechny PDF, které obsahují tady tohleto slovní spojení. To znamená nějaký program konference, zaměřte svou pozornost v PDF-ku, to je nějaká ukázka, dobře, kniha, do které jsem dával nějaký testimony, jak se tomu říká, takovej ten odstavec s doporučením, to je jedno. Kancelář, brašně moje prezentace z Plzně, stará asi 6 let, si myslím, 7, 8 možná, životní inventura, to bylo dobrý, a tak dále, je tady spousta jako PDFek,
Tady vidíte vlastně i nahoře, že je to PDF a teda. Stejně tak to můžu zase zkombinovat s dalšími dotazy. Já zase použiju Dana. A ten je ve více PDFkách než já. Písničky a akordy. Už a tak dále, koukám, download, nějaký PDF, všude jsou PDF. OK, tak funguje to. Dá se to kombinovat, já vím, že to funguje, jenom jsem vám chtěl ukázat, že to funguje. Kombinace právě file type, můžu se podívat třeba i na kombinaci, kdy bych tady hodil třeba site rovnou, a dám tady svůj web, jestli někde na mým webu v PDFku je zmínka o mně anebo o Danovi Landovi. Není. No, dobře, tak nic. Ale každopádně pokus to byl dobrý. Já jsem si na svém webu nemám žádný PDFka. No každopádně, tady tyhle ty kombinace, úvozovky, vyloučení slova přes pomlčku, or and, spojky, potom site a file type jsou naprosto geniální dotazy, které mě hrozně pomáhají šetřit čas a najít ty věci, které potřebuju. Je jich samozřejmě mnohem více. To, co ještě doporučuji, kromě tady těchhletěch, trošku možná pro někoho složitějších, dokud jim to nepřijde do krve výrazů, je poslední věc a na to nezapomínejte. A zvládnou ji vlastně i začátečníci. A to je ve chvíli, kdy něco hledáte, máte tady nástroje, máte tady lištu, máte tady možnost hledání v mapách, na videích, v nákupech, blablabla. V nástrojích můžete, i když budete využívat ty dotazy, které jsem vám ukazoval, i když je používat nebudete, hledat v různých jazycích. Třeba vás zajímají pouze české výsledky. Můžete hledat zprávy nebo respektive informace za poslední měsíc. Můžete hledat pouze přesnou shodu, což udělá vlastně to, že hledá přesný výraz, to znamená pouze videokurs a jste schopni to samozřejmě potom vymazat. Ta lišta extrémně pomáhá třeba, já se teď chystám odcestovat ve čtvrtek a čekal jsem na 1.2., až bude prostě spuštěná nějaká možnost vstoupit do té země, kam cestu. A týden předtím jsem hledal články o vstupu do té země, jestli vlastně to bude povolený, nebude povolený, takže jsem hledal vždycky zprávy za posledních 24 hodin s tím konkrétním jako výrazem, který jsem zadával do toho webového prohlížeče. Jo, takže mi to filtrovalo pouze relevantní a nejnovější články a já jsem tak prostě nebyl odkazovaný na 6 měsíců prostě starý informace, které nebyly vůbec aktuální. Takže i tohle se může hodit, lišta je naprosto geniální a doporučuji ji trošku prozkoumat, i když tam těch možností není tolik. Já jsem vám chtěl ukázat pár tipů doporučení na to, jak efektivněji hledat na Google. Věřím tomu, že se to povedlo, že to nebyl úplně promrhaný čas a že díky tomu na vašem Google nebo na Google budete právě vyhledat trošku líp. Kdybyste chtěli, koukněte na mý sociální sítě Instagram, LinkedIn, ale i Twitter a Facebook. Asi si mě najdete pod mým jménem, tolik lidí, kromě Mateuše Gamrota, no to je jedno, zase na sociálních sítích a na internetu s tím příjmením není. Budu moc rád, když dáte tomu videu like, když budete odebírat můj kanál a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj.